Dobrý večer, vážené dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal, možná trošku netradičně, z koncertní síně Pražského jara, z kostela svatého Vavřince. Já bych na úvod řekl několik slov k této výjimečné budově. Ten kostel je zajímavý tím, že vznikl už na sklonku 12. století, původně jako románský. Ve druhé polovině 14. století prodělal gotickou úpravu a nejtrudnější časy nastaly v roce 1784, kdy v rámci rudolfinské reformy byl coby kostel zrušen a dokonce přestavěn na obytný dům. Naštěstí v 80. letech 20. století zde proběhla taková očistná rekonstrukce, která ho vrátila do podoby, jakou měl ve středověku. A pokud kamera zajede, tak uvidíte, že je to nejen nádherná stavba, ale uvidíte možná také unikátní nástěnné malby, které jsou částečně gotické a částečně dokonce ještě románské, takže je to opravdu unikát. V současné době, jak už jsem říkal, neplní sice svůj liturgický účel, ale duchovno v něm sídlí nadále, protože, jak už jsem říkal, je zde koncertní síň Pražského jara a odehrávají se zde koncerty klasické hudby. No a jeden z nich, ten v rámci klavírního festivalu Rudolfa Firkušného, si vyslechneme dneska a já jsem moc rád, že jeho protagonistou je velká naděje českého klavíru a vynikající mladý český pianista Marek Kozák. Vítej, Marku. Dobrý večer. Já bych se na úvod zeptal, ty jsi v takovém krásném bodě své kariéry, kdy už jsi laureát několika soutěží, vlastně teď zahajuješ tu velkou kariéru, hraješ první debutové koncerty na velkých festivalech s velkými orchestry a podobně. Nicméně, myslím, že to ještě není tak dlouho, co jsi studoval Janáčkovu konzervatoř v Ostravě, což mimochodem je naše společná alma mater na tom středním stupni. A myslím si, že pianista, když studuje na konzervatoři nebo ještě i na vysoké škole, tak vkládá 100% své aktivity do toho, aby hrál co nejlépe na klavír. A má pocit oprávněný, že to je to hlavní. Když se podíváš dneska zpět a srovnáš si tuto představu o tom té hudební branži nebo ošklivě řečeno hudebním biznisu s tou představou, kterou máš dnes, když už ho trochu znáš, je to opravdu jenom o tom skvěle hrát na klavír, nebo jsou tam ještě nějaké další věci? Určitě je to o spoustě aspektů, které musí do sebe zapadat, je to hodně o štěstí. A u mě ten vývoj šel trošku netradičním směrem, protože já jsem na tu naši společnou alma mater nastoupil jako varhaník a ten moment, kdy jsem se rozhodl pro klavír, byl až v 19 letech, kdy jsem nastoupil na Akademii múzických umění v Praze, tudíž není to tak dlouho. Uvedl jsi svoji varhanní minulost. Já musím říct, že jsem tě několikrát slyšel hrát na varhany a ač je to pro mě neuvěřitelné, tak hraješ na varhany prakticky stejně skvěle jako na klavír, což nechápu, jak děláš, ale je to tak. Chci se v té souvislosti zeptat, ty nástroje mohou svou podobností klaviatur působit pro někoho třeba podobně nebo příbuzně, ale já mám dojem vždycky, když jsem poslouchal varhany a klavír, že jsou to nástroje nejen velmi odlišné, ale že je to úplně, řekl bych, jiná realita. Jaký je pocit, mohl bys srovnat tvůj i mentální, ale i fyzický pocit, když hraješ na klavír a na varhany? Je to přesně tak, jak říkáš. Musím říct, že u mě se ten pocit v průběhu toho vývoje dost měnil, protože já jsem si do určitého momentu nechtěl připouštět, že jeden z těch nástrojů bude muset zvítězit. A ať chtě nechtě, stalo se tak a v těch 19 letech přišel ten rozhodující moment. Ale opravdu ty nástroje jsou diametrálně odlišné a teď už s odstupem právě vidím ty rozdíly, které opravdu nehrají pro toho interpreta, když bychom to takhle řekli. Je těžké to asi vyjadřovat slovy, protože ta zkušenost je asi u každého jiná, ale v čem jsou opravdu třeba společné úskaly těch nástrojů oproti jiným instrumentalistům je to, co mají nástroje společné v tom negativnějším slova smyslu, je, že my si ty nástroje ani klavír, ani varhany většinou v drtivé většině nevozíme. Tudíž varhaník ještě o to víc než klavírista je většinou překvapen, co ho na těch
pódiích nebo spíše kostelích, co ho očekává. V tomto směru si myslím, že je ta náročnost obrovská a musí být ten interpret flexibilní a musí se umět přizpůsobovat. Na druhou stranu nikdy netrpí stereotypem. Přesně takovou odpověď jsem očekával. Chci se ještě zeptat, když jsem mluvil o tvém krásném startu kariéry, tak musím zmínit, že ty jsi velmi úspěšný v mezinárodních soutěžích. Mimo jiné jsi samozřejmě laureátem mezinárodní hudební soutěže Pražské jaro. Také si zvítězil v mezinárodní klavírní soutěži v Brémách a velikým úspěchem byla i tvoje semifinálová účast na Chopinově soutěži ve Varšavě, slavné. Zase, když se podíváš na soutěže a na jejich obrovské množství dnes, dokázal bys najít dle tvého názoru nějaké věci, které jsou společné všem těm soutěžím z hlediska požadavků na interpreta? To znamená, je něco, co takzvaně letí všude a člověk to musí mít, když chce na těch soutěžích uspět? No já si myslím, že co člověk musí mít určitě, aby nějakým způsobem to soutěžní šílenství přežil, je to, že to musí ten průběh a ty výsledky brát určitým způsobem s nadhledem. Nesmí se podle mě nechat odradit, ať ten výsledek dopadne jakkoliv, nemělo by to mít vliv na ten následující vývoj. To je podle mě to nejdůležitější, aby to nějakým způsobem fungovalo a splnilo ten účel. Protože je jasné, že v dnešní době to bez soutěží nejde, ale myslím si, že ty emoce, co se týče prožívání toho průběhu a třeba pak nějakých případných neúspěchů nebo i úspěchů, by ten interpret nebo soutěžící by si měl nechávat jenom na tu hudbu. Takže v krátkosti by se dalo říct, nenechat se zlomit neúspěchem ani úspěchem. Přesně tak. Já si myslím, že kolikrát i ty neúspěšnější soutěže mají potom na ten hudební vývoj jakoby lepší dopad, když to řeknu úplně napřímo. To je skvělé a já doufám, že se dneska na náš přenos dívá co nejvíc zejména mladých a malých pianistů, kteří s těmi soutěžemi začínají a pro které jsou ty soutěže mnohdy extrémně důležité. Přesunu se k programu dnešního koncertu. Ty máš krásný pestrý program, ale mě zaujala ta závěrečná skladba, kterou budeš hrát. A to je skladba Kejklíř od českého vynikajícího skladatele a pianisty Adama Skoumala, kterou shodou okolností hraješ nejen proto, že je výborná, ale hraješ ji také proto, že byla povinnou skladbou na mezinárodní soutěži Pražského jara, kde ses tak úspěšně umístil. Mohl bys nám říct, protože samozřejmě, když skladatel píše nějakou skladbu a píše ji pro soutěž, tak se dá čekat, že tam napíše určité věci, které by ty pianisty měli prověřit. Mohl bys nám říct, v čem je obtížnost, třeba technická nebo i mentální této skladby, eventuálně nám něco i malinko předvést? No, já musím nejdřív tu skladbu hodně pochválit, protože ona je opravdu výborně napsána. Je vidět, že ji psal pianista, velmi dobrý pianista, který ji napsal tak, aby se dobře hrála, ale samozřejmě je to skladba velmi virtuózní a klade velké nároky na interpreta a pro mě to nebylo úplně jednoduché se ji naučit, protože u mě ta práce na skladbě většinou funguje tak, že já se rychle učím skladby, které znám a které jsem hodněkrát slyšel, ale tím, že ta skladba byla napsána vlastně na objednávku Pražské jarní soutěže, tak to pro mě bylo velmi těžké, protože neměl jsem se o co opřít a musel jsem opravdu projít každou notou u té skladby. Ale co se týče nějakých rafinovaností, já jsem tam asi nic zásadního úplně neobjevil. Akorát je důležité, aby člověk, který hraje, měl k dispozici moderní klavír a měl tam všechny 3 pedály, protože je tam střední část, která v podstatě jinak bez toho prostředního pedálu nedává smysl. Ono to na starší nástroj prakticky nejde zahrát. Adam tam chce takovou dlouhou, pomalou melodii, je to takový recitativ, a do něho vstupují v pianissimo staccato ve spodní a v horní poloze. Takže bez středního pedálu se neobejdete, ale jinak všem tuto skladbu můžu doporučit a musím říct, že hrál jsem ji už na mnoha místech a taky na jiných soutěžích a stalo se mi nejednou, že za mnou přišli porotci a vyžádali si ode mě noty, takže já to vnímám jako velmi úspěšnou skladbu. Tak to je skvělá vizitka i pro Pražské jaro, i pro Adama Skoumala.
Poslední otázka, kterou dávám všem pianistům, kteří na Firkušného festivalu vystupují, je stručná. Jaké je podle tebe nejbližší synonymum ke slovu talent? Já si myslím, že těch synonym může být více, ale já vnímám talent jako dar, který jsme dostali od toho nejvyššího a který v podstatě je nejtěžší asi objevit v některých případech, ale potom je naším úkolem na něm pracovat a rozvíjet ho tím správným směrem.